Fyzika. Hinština. Bhautik šástr. Hindi. Energie. Urja. Hmotnost. Dravyaman. Tíha. Bhár. Objem. Ayatan. Hustota. Ghanatva. Elektřina. Vidyut. Hybnost. Samveg. Rychlost. Veg. Zrychlení. Tvaran. Mechanický pohyb. Gati. Síla. Bal. Tření. Dharshan. Kladka. Girni. Páka. Uttolak. Tlak. Dab. Transistor. Transistor. Výkon. Šakti. Elektrické napětí. Vibhavantar. Magnet. Čumbak. Stroj. Jantr. Motor. Inžen. Gravitace. Gurutvákršen. Teorie relativity. Apekšekta siddhant. Elektrický proud. Vidyut dhara. Dioda. Diod. Teplo. Ušma. Frekvence. Avriti. Elektrický náboj. Vidyut avesh. Kvark. Quark. Antihmota. Antimatter. Rychlost světla. Prakashka veg. Optika. Prakashiki. Ultrafialové záření. Parabengani. Infračervené záření. Avrak. Nezapomeňte odebírat náš kanál. Hamare channel ko subscribe karna na bhoolein.